Uděláme dneska vstup. Tady je naše hero a myslím si, že je jeden obrázek lepší než druhý. To, co tam teď bylo. My jsme tady spolu. Je čtvrtek 8 hodin večer a jeden před Patáliemi Live. Jsme zaostřený obě. A my vás vítáme u tohohle z toho vlogu. Kdy nejsi zaostřený, a tě zaostřím. To bude geniální vstup. Tak. Podle mě jedna z nás není zaostřená, ale já nemám brejle, takže to nevím. Já nebudu zaostřená, protože si to mě splete se stěnou, jak by napsala nějaká slečna. No, takže tak, dneska je teda čtvrtek, zítra máme Patálie Live. Zítra je pátek. My jsme 4 hodiny natáčeli, jo? 2 epizody a k tomu livestream. Jo, takže my máme pro dnešek už evidentně dost. Ale říkala jsem si, že by bylo super, kdybychom tenhle ten vlog, který vy teď sledujete, odstartovali společně. Jo! Ale podle mě to každá je stejně odstartujeme zítra ještě zvlášť. Jo, my máme zítra, no to uvidíte. V dalších záběrech. Takhle nějak si myslím, že to vypadá ve většině domácnostech, nejen v České republice, na podzim a v zimě roku 2022. Ten nejteplejší župan a ty nejteplejší a nejvíc vánoční ponožky. Kde teda tady u toho chudáka sobíka už se mi trošičku ta kulička odlupuje. Ne, tato je v pohodě. Tato se odlupuje. Dobré ráno z mojí strany. Já teďko běžím do Holešovické tržnice v rámci jedné stáže, o který vám ale povím trošku později. Běžím pozdě, což u mě nebývá úplně zvykem, ale bohužel jsem měla trošku náročnější ráno, takže to pak taky tak vypadalo. Takže si dáme tady schůzečku na hodinu a půl a pak běžím a doděláme si jeho poslední věci na Patálie Live. No a večer se vidíme. Na co se strašně těším, protože si myslím, že to bude úplně skvělý. Těším se, až vás prostě uvidíme a až se potkáme face to face, takže... Justne, máme problém. Respektive na ty, která mi neodpovídá, protože si dává si šlofíka. Já nemám co na sebe, děti. A jako... Já vám to ukážu z druhé strany. Prostě toho oblečení, jako vypadá, že je dost, jo. Ale třeba celá tato půlka je většinově léto, jo. Jsou všechno šaty. Všechno prostě šaty. Tohle jsou podzimní šaty, ty bych mohla. Ale nějak na ně nemám náladu. Letní šaty, sukně, to ne. Letní šaty, bílý kalhoty. Nevím, letní šaty, dlouhá sukně, to už bych byla moc poš. Letní šaty, co je tohle, jsou dlouhý kalhoty, ty mi jsou velký v pase. Kožená sukně mi je taky velká v pase. Léto, to jsou sportovní věci, košile. Tím jsem se jakoby jistá, že košile ty prostě by teoreticky šly, saka a to. Ale co k tomu sakra? Já nevím. A za 2 hodiny. Za 2 hodiny musím vypadnout. A nemám nic. Znovu zdravíčko. Potom, co jsem přišla domů, tak jsem si dala šlofíka. No a vpláchla jsem si teď jenom v obličeji a jdu se pomalu začít malovat, protože čas kvapí.
A já za chvilku pojedu do přítomnosti, sedem se tam s Liou a ještě budou probíhat takové ty finální přípravy a zkoušky všeho. A tak. Tak jo. Nic, nemám čas asi úplně vykecávat, teď to má docela heavy. Vozu se, až se aspoň trošku nějak jako dám do pucu, do pořádku. Tak si říkám, jestli tohle potřebuje vůbec nějaký komentář. Tam jsou ještě jedny boty. Ale řeknu vám, že jsem něco vydolovala. Teď se musím za čtvrt hodiny namalovat. A musím jet. A ukážu vám pak výsledný fit check. Ale byl to porod, děti. Byl to porod. Byl to děsný porod. Já jsem ready. Teda, jako ready, ready. Já vám řeknu, jak jsem ready, jo. Přijde mi, že mám úplně katastrofální make-up a nemyslím tím jako, že oči nebo něco, ale přijde mi, že můj make-up mi prostě nesedí, že jsem taká šedivá, že to není vůbec hezký. A teď mi došlo, že jsem zapomněla dát rozjasňovač. Další věc je ta, že prostě jsem nervózní psychicky a celkově to nějak moc jako pracuje ty nervy a nevím, není to prostě vůbec žádný šlágr. A můj outfit mám černý svetr, jsem jak prostě na pohřeb, jako jo. Černou silk sukně a podpatky. A přesto jsem si hodila aspoň teda světlý kabát, protože jinak bych opravdu vypadala, jak když jdu na pohřeb. Snad to dneska, mám si dát červenou rtěnku nebo nemám? Co myslíte? Nevím, ale musí sebou. Tak děti, final fit check. Mám bílou košili, ta je Massimo Dutti. Svetr takej padací, ten mi ušila máma. Sukni, které zároveň čortky, ze Zary, silonky, asi calzadony a něco takového, boty, Stradivarius. Já si myslím, že na to, v jakém nervu jsem byla a pořád jsem, je to celkem úspěch. My už jsme na místě, Lii už to moc sluší. Natálce to moc sluší. Bylo to drama, ale já jsem, ty jsi ještě ty záběry neviděla, ale já jsem v těch záběrech právě, tam je zachycena ta moje hysterie. A v jednom tom záběru tam i říkám, Natálo, proč si dáváš lofíka, kde jsi? Takže to, zoufalost byla. Ne, já jsem taky měla zoufalost, musím říct, protože já jsem se zbudila z komatu a Lia mi píše, zvedni ten telefon. Já nevěděla, jaký je století, já jsem prostě nevěděla vůbec nic. A teď, já nevím, co na sebe. A já úplně, do prdele, máš Instagram plný outfitu, jak nevíš, jako, co máš mít na sobě. Takže jsme to řešili, teď 20 minut mě zdržovalo, prostě já už potřebovala mít hotový make-up, ještě jsem neměla nic k jídlu, takže jsem si rychle objednávala. Jedla zelňačku. No tak to se stará opravdu napusla. Takže jsem se objednala mekáč dneska, snědla jsem aspoň ten Big Mac a trošku jsem se napila. No a pak jsem měla krizi, protože mě prostě dámy a páni nešli udělat tyhle ty linky. Pěkný to máš. No, nevím, pravda. Až to dobrý. Já nemám nic, tobě to sluší. Jsi taková zase vyfikla. No tak přece nemusím pořád vypadat jako hovno. No, takže jsem ještě doma bojovala s tímhle tím, ale teda nezaznamenávala jsem to, protože já jsem měla takhle se mi klepaly ruce, že jsem vůbec neměla čas ještě na to natáčet. Je to takový, ale myslím si, že zbytek večera potom to už bude monitorovat Evča. Tak to jsem na ní zvědavá, s čím přijde. A ukážeme vám to tady, protože vy tady nejste všichni. Takhle jsou tady křesílka, což si prostě myslím, že je úplně mega cozy a hezký a všechno. A vlastně tady máme s Liou, tady je ta Lia a tady máme náš prostor. A vlastně tady máme ještě Q&A a QR kód a myslím si, že to máme hezké. Máme, krásné. A tamhle mám vstup zakázán, protože tam bych se velice rychle sestřelila. A protože musím stříhat ten vlog, tak nemůžu. Takže tak. Tomáš! To je moje družička pro všechno. Ahoj! Ahoj!